Žijeme v uspěchané době, kde má většina z nás potřebu být neustále ve spojení se světem. Ovšem běhat po městě s 5palcovým telefonem v ruce není vždy úplně praktické. Jako logické řešení se jeví chytré hodinky, na druhou stranu pro jejich ovládání stále potřebujeme obě ruce. Google Glass rozhodně nejsou prvním ani posledním pokusem o integraci elektroniky do brýlí. Je ale potřeba uznat, že po jejich dechberoucím představení v roce 2012 se pozornost všech upřela směrem ke Google. Ačkoliv jsou Google Glass stále v uzavřeném testovacím provozu, stihl už Google vydat druhou inovovanou verzi, kterou jsme měli možnost si na pár dnů vyzkoušet. Oproti první verzi nabízejí například mírně rychlejší hardware nebo odolnější konstrukci. Na první pohled je ale od té původní nepoznáte. Jasným poznávacím znamením tak bude především připojitelné monosluchátko. Kvalitou ani hlasitostí bohužel moc neoplývá, takže pro poslech hudby to stále není řešení. A někdy jsme se setkali s tím, že hovor byl dokonce zřetelnější vestaveným přenosem zvuku skrze lebeční kost. Tento rezonátor na druhou stranu nemusí dostatečně přiléhat na lebku každému a možnost sluchátka tak někteří uživatelé jistě ocení. Rovněž možnosti pořízení kvalitnějších sluchátek by do budoucna nemělo nic bránit. Ačkoliv mají Glass nesymetrickou konstrukci, na nose a za ušima sedí skvěle, za což vděčí mimo jiné velice nízké hmotnosti. Samotná baterie je umístěna za pravým uchem a nabídne celodenní výdrž, pouze pokud brýle používáte při přesunu mezi domovem, prací a schůzkami po městě. Non-stop celodenní zátěž rozhodně nevydrží a pokud budete chtít, vybijete za pár hodin. Na druhou stranu použití v kanceláři nemá příliš smysl a Google Glass jako svého handsfree asistenta oceníte především právě při pohybu. Nejtypičtějším použitím tak bude čtení notifikací, navigace, odpovídání na jednoduché zprávy nebo telefonování. To vše zvládnou brýle pouze pomocí hlasových povelů, samozřejmě za předpokladu, že na ně mluvíte anglicky. Mimo anglicky mluvící státy tak použití Google Glass zatím nedává vůbec smysl, protože česká jména, města ani další hesla vám brýle prostě rozumět nebudou. Aplikační výbavu si můžete do značné míry rozšířit. Není tak problém například streamovat hudbu, sledovat YouTube videa, číst novinky nebo si například zobrazit rychlost a další údaje při jízdě na kole. Jedním z hlavních lákadel Google Glass je jistě fotoaparát a kamera umístěná v úrovni vašich očí, což umožňuje zachytávat snímky z unikátní perspektivy. Fotografovat a natáčet videa je opět možné čistě hlasovým povelem nebo pomocí dedikované spoušti na rámečku brýlí. Další novinkou druhé generace Glass je také připravená kompatibilita s optickými skly, takže v budoucnu Google počítá i s možností výběru z vlastních. Nebudete se tedy muset spokojit pouze s výchozím čirým a slunečním sklem. Do volného prodeje ve Spojených státech by se měla finální verze brýlí dostat v průběhu tohoto roku. Cenu a výslednou podobu zatím bohužel neznáme, ale pokud bude chtít Google zasáhnout širší skupinu zákazníků, bude nezbytné, aby si zákazník mohl vybrat ze široké škály různých designů brýlí. Jinak budou Google Glass opakovat stejnou chybu, kterou trpí současné verze chytrých hodinek. Obyčejné hodinky, stejně jako brýle, jsou to totiž s námi už od nepaměti a na jejich provedení a variabilitu výběru máme hodně vysoké nároky. To ale nechme prozatím stranou. Znamená zařízení jako Google Glass budoucnost? Tím si zatím nejsme 100% jisti. V současné době je to nebývale skvěle provedený technologický experiment, který kromě toho otevírá také mnoho sociálních a bezpečnostních otázek. Ať už se s brýlemi pohybujete po České republice nebo v zámoří, musíte si zvyknout na zvídavé pohledy kolem jdoucích a v zahraničí možná i nějakých těch otázek. Většina z nich si ale zatím ani neuvědomuje plný potenciál chytrých brýlí, takže obavy o soukromí a celospolečenská diskuze o jeho ochraně nás teprve čeká. Je ale bez pochyby, že časem si zvykneme i na chytré brýle, stejně jako jsme akceptovali fotoaparáty v mobilních telefonech. Je to jen otázka času a toho, zda se o tato data bude starat Google. Zatím to vypadá, že spíše ano.